Bird goes tweet and mouse goes squeak. Cow goes moo, frog goes croak, and the elephant goes toot. Ducks say quack, and fish go blub, and the seal goes ow, ow, ow. But there's one sound that no one knows. What? Lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska to je video z Minecraft Pocket Edition. Chvilinku. OK, jsem se potřeboval jenom napít, protože prostě s tím nemůžu točit. A je to z našeho survival let's play světa. A teď si kladete určitě jednu otázku. Kde máš svůj projekt? No, takže náš projekt, náš hrad, ten se tak trošičku vymazal, trošičku víc, takže tu není, ale nevypírejte to, nope. My tu totiž máme nový ten, chci si tu dělat svoje městečko takové, svoje takové velké, už tu mám jak kdyby základ, jenom tohle, takový základ. A v dnešním díle si postavíme, jsem to chtěl postavit, ano, farmu. V dnešním díle si postavíme farmu. Už tu mám všechno připravené na to. Takže v dnešním díle budeme stavit farmu. Nevím, co všechno to budeme potřebovat, ale radši si toho vezmeme víc, protože přece jenom, jo. Tak, může mít. A farmu bych postavil někde tady, tak. Jo, tady takhle. Vidíte, že nemám ani enchantované ty moje dia věci a to, protože prostě není, no. Jako trochu mě to naštvalo. Trochu víc, ale potom to bylo v klidu. Když jsem si vytvořil nový svět a postavil jsem si tu aspoň začátek. Tohle už smazat nesmíme, jinak bych se asi uškrtil. A jak si asi představuju tu farmu? Představuju si to nějak 3, no třeba 3. Potom tady bychom potřebovali dát zase, no bych to udělal, no já bych to tak i mohl udělat, no. Takže pak musím tam dodat i travu a to. Tu mám taky. Šup. Super. Jo. Takže tady se vezmu písek. Vezmu tam, kde jsem. Tak. Super. Můžeme písek. A uděláme to jakože tak, že to dáme ten písek. Bych to udělal z té břízy, že 1, 2, 3, zase takhle. 1, 2, 3, zase takhle. Šup. Tady takhle, ale nebojte se, to nebude tak malá farma, to bude jenom vnitřek. A potom se půjde takhle. Pro ty zvířata trochu větší, takže to uděláme na 3 takhle. Tady potom na dveře, takže to bude tak. Takhle. No, tady to musíme nějak vykopat. Tak, super. Jo, to bude dobré. Už mám o tom představy. Dáme tam tady, jak jsme si připravili, začíná noc, takže si za chvíli budeme lehnout. A potom to bude, tohle zaděláme, vezmeme si branku, kde máme branku, tady, vezmeme si branku a uděláme to takhle, jakože venkovní a já tam ještě potom nanesu písek a to, písek, teda trávu, ne, tak, jo, to jsme přesně odhadli, vezmeme si torče,
no, schody, ne, torče, ať tu není taková tma. Budeme si lehnout. Tak, tady. A tady, super. Tady. Tak, tady si lehneme. Jdem spát. Ja, takhle. My si vezmeme tady tu trávu. Nejde vzít, dobré. Nejde vzít, no moc. No, dobré už. Tak, dáme to místo meče, ten teďka potřebovat nebudem. Akorát horší bude potom nalákat nějaké zvířata, protože jak se tak dívám, tak tady moc zvířat není. Jo, jinak, jak to budu celé stavět, tak to bude rozlehle, to bude až tam. Mám o tom velké představy, že to bude fakt jakože hodně velké. Takhle. To musíme všechno takhle vykopat. A tam bych to udělal zase z něčeho jiného. Se vím z čeho. Nejspíš. Tak, to vykopem. Tak, super. No, můžeme to vlastně vykopat i tady, ale my tam dáme něco jiného. Tam nebudeme dávat tu trávu. Ano. Tam dáme ze stromu ten kmen, nebo jak se tomu říká, já nevím. Víte, co myslím? Jestli ne, tak to uvidíte. Takhle. Vykopem. Bude mít hodně písku. OK. Nám to nevadí. Takhle. Super. Tak. A nebude to zase tak strašné. Takže když tak mi napište, jaké to je. Já to když tak udělám ještě jinak. No, takže kdyby to bylo nějaké špatné, tak to ještě zlepším. Tak. Ještě moc nahlas. To mám. Tak, super. Napište mi potom, jak se vám to líbí. Jestli se vám to líbí, třeba nebude, tak to zruším, no. Co dá dělat? Takhle. Tak. Takhle. Ano. Přesně. A tam dáme taky tu břízu, aby to nějak vypadalo. Super. Budeme tam potom muset nalákat nějaké zvířata, to asi udělám za kamerou, protože to nebude zrovna jako na dívání jako. To myslím, že ne. Tady bych to udělal, já udělám to takhle. Dám tam tohle. No, to bylo celkem dobré. Jo. OK. Jo. Takže to vykopem. Zdá se mi to, nebo furt říkám? Takže. No, to je jedno. OK. Vykopem to tady. A musíme tam dát ty planky. Tak to zase musíme překopat. Jak se dívám, tak nám jakože trochu dochází lopata, no, trochu víc. Si budu muset zase potom vykraftit, horší, že už nemám železo, protože jsem si z toho udělal brnko. No jo. Tak, doufám, že se jim v tom bude dobře bydlet. Ještě to nějak musíme udělat potom do výšky. Jakože nahoru to nějak postavit a to mám asi představu, že bych vzal, no, ještě přesně nevím. Bych to udělal, jakože ne moc, že bych to spíš, jakože tímhle, tak, udělal.
Já nevím, to budu muset asi dodělat za kamerou. Takhle. No. Potom bych dělal takhle. Dělal tak. Tak. No. Jo, to nevypadá tak zle. Zatím. Super, je. Jo, já jsem se v tom úplně bugl. OK, no. Super. A ještě nějak tu střechu. Udělám jim to když tak. A se v tom pořádně zabydlí. Až se v tom zabydlí, tak to udělám ještě jednou nahoru. Jakože tak. Super. Taky třeba. No, hoď se. Jo, jasně, spadni dolů. Pane bože, jo, teď na to zase neskočím. Ježíš, to jsou normálně. To nepochopíš. Jo, hoď si tam tohle. Ty jsi inteligent, hej. Jo, hoď to tam znova. Normálně inteligentnější člověk. Takhle. Takhle. Jo. Nebudu jim tam dělat žádné dveře nebo to, protože přece jenom pro ně dveře. OK, no. Takhle. Tak. Takhle. Jak se vám jinak líbily Annihilationy? Mně strašně. Jsem si je užil. Bylo docela dobré, no. Ježíš. Tak. Jo. Jo, to udělám tak. Ne, to už by mi stejně nevyšlo. Jo, lopatou to zničím. Taký majstr. A nahoře to nebudu nějak moc hrotit. Ještě udělám jenom takhle. Prostě to udělám jenom takhle. Takhle normálně. Přece jenom je to jenom farma. Není to nic takového originál. Jako, ne originál. Víte, jak to myslím, že to není takové podstatné, že by to muselo být co nejkrásnější. A spadnem samozřejmě. Jako vždycky. Takhle, tak. Jo. Yes. No. Takhle. Nebo ne, to je škaredé, to se mi tam nelíbí. Jo. Tady bych jim to takhle nechal. Ale ještě potom nějaké zvířata sem dotáhnout. A když bude pršet, tak se můžou schovat tady. A když ne, tak můžou jít sem. Se napást. Jo. OK, tak to bude asi pro tento díl všechno. Já se s váma loučím a čau. To break promises